Báro, při jaké příležitosti se tady dneska potkáváme? Při příležitosti mého komorního recitálu, jestli to tak můžu říct, takového komorního koncertu. A jsem moc ráda, že to zrovna tady v těchto prostorách, protože to je úžasný dům s úžasnou historií a s fantastickou atmosférou, takže se na to moc těším. Máte radši tak tyhle ty menší koncerty, anebo radši halovky, kde se objevuje, kde v hledišti sedí stovky lidí? Oboje. Když zpívám v takhle komorním prostředí, tak vlastně vidím lidem do tváře. Oni vlastně mě mají úplně na dosah, cítí mě, slyší detaily, úplně mají ten hlas jaksi zprostředkovaný zblízka. A v těch halách je to většinou s kapelou nebo s velkým orchestrem. A to je zase prostě o ty obrovský mase lidí a zase o tom repertoáru, protože třeba rocková hudba do takových prostor patří. Objevuje se u vás nějaký song, který vyloženě vaši fanoušci prostě musí slyšet, a když byste ho nezaspívala, tak by nebyli spokojeni? No tak samozřejmě, tak bývá to souměrná árie z muzikálu Kleopatra, Johanka z Arku, z rockové opery Jesus Christ Superstar. To jsou takový jako takzvaně profláklý skladby. Nic proti nim, ale samozřejmě mám v repertoáru stovky dalších písniček. Neleze vám to teď už tak trošku krkem, když musíte teda tyhle ty, jak říkáte, ortodoxní známé písničky zpívat tak nějak pořád dokola? I když někdy nemám náladu, tak to prostě zaspívám a snažím se to vždycky zaspívat profesionálně, stoprocentně, svědomitě, pečlivě a pokaždý si aspoň trošičku najít tam něco novýho, něco jiného, ale je to jasný, že prostě árii Marie Magdalény z Jesus Christ Superstar jsem prostě zpívala asi víc než 1000krát, takže už nevíte jak, ale prostě když si to lidé přejou, tak si myslím, že by interpret měl vyhovět.